normálně mu to zadám jako zakázku soukromého očka. Takže 19 do 6. Sázky uzavřené, hodně štěstí. Stojíme. Dívat doma 10, 15, 20. Děkuji za hru. Sázky otevřené. Co to je? Co nám to tady přichází? Kajaky přišel a hra šla jiným směrem. Takže potřebujeme tam nějaký Lost Blackjackos s vysokým sidebetama. 17:33 malá série, vysoká lichá, třetí sloupec. Takže sázky nám budou končit 24, hráči. 16, Pojďme se 1 na a to 20. podívat. Tak já zase půjdu. Sázky otevřený. No to jste nám tady teda pomohl. 14 do 10, nic ten double. Já chci zpátky jenom kajaka. Já nechci kajaky na maxe, já chci kajaky. Ale vy to máte někde. Sázky uzavřené, hodně štěstí. Jiný studio. Ne, žádné, nikam. 16, nic ten. Se zamítá. Přes. Dealer má 20. Děkuji za hru. Červená 20 jednička z velké série. No, Je upadla to hra. vysoké liché číslo zdroje, to 103. Jo, tam je to sloupce. jiné, okay. To sedí s No, vy jste říkal, 19, že 4, jste 2 a nejste 25. spokojený. Gratuluji výplatám, sázky jsou otevřeny. Že vás tam naštvali, že jsou na vás zlí. Ale já jsem myslel, že to je jenom, že to jakoby přejde. Je tomu tak. Nepřišlo? Sázky uzavřené, hodně štěstí. 18 do 10, nic ten double. No. Stojíme, dobrá tedy. Dealer opět 20. Děkuji za hru, sázky otevřeny, ale tak to je už... Červená 29, velké série, vysoké liché číslo 3. sloupec, 8, 22, 18, 7, 28. Dealer zlobí. No jo, podlízá Gratuluji, Paragon padám, opět na sázky místě, otevřeny. nachystaný a rozcvičený. Takže... Znači, sázky nám budou končit. Tři čtvrtí. Sázky uzavřené, hodně štěstí. Je to flash 21 plus 3, 5 k 1. Tak je to lucky 19, 22 k 1. A máte soft 15 do 4. Hitujeme kartu, máme 15, hledáme tedy 6 a méně. Hit ten, dvě vedlejší sázky. Černá 15 z velké série, vysoké liché číslo 2. to 3. sloupec. Gandalf se přidává na vaši stranu 0, a my 32, stojíme na 19, 15 4. do 4. Gratuluji, Dealer výplatám, má sázky jsou 14 otevřeny. a dealer je přes 20 blackjack. Tomu všemu 2 k 1. Gratuluji, hlavní henda, 3 vedlejší sázky. Sázky jsou otevřený, zdraví Peťo. Vítejte, všiml jsem si vás, že jste nenápadní příspěvky. Sázky uzavřené, hodně štěstí. Takže štěstí už se rozjelo. Kajaky jsou rozcvičené, máme tady všichni, jsme zahřátí, takže můžeme jít na to, konec sázek. A máme zde 0 z velké série, co si 15 trojkou, do 20 7. z velkou 15. Čtyřka velké série, nízké sudé číslo první, to je první sloupec. Děkuji za hru. Co se děje 15, 19, 21 a Jako, 2. že to vypadá Gratuluji, docela potom dobře. sázky jsou otevřeny. A rozhodl jsem si to zatím si to nechat. Ono, jak to přeroste do určité délky, tak už to není otravné. Jinak je to strašně otravné na spaní. Takže konec sázek. To je určitě většinou z vás. Prakticky 9 do 9 lety. 9 do 9. Trošku vypadá, že bys pracoval v tebe. Tam trošku. Ano, a potají o víkendech pracuji v krvavu. Takže mají taky řízají tu délku prostě, kolikrát, fakt je Ahmedin. Potvrzuji, že pracujete Červená v krvavu, nebo sedmička, já velké řeknu, série, v krvavu. nízké liché, první doce, první A nebo ty sloupec, co volci. si 18, 29, 27, 12. Ten, potomhle přijde Zdeňák To Kopiera jsou a otevřený. tady jsme přes. Dealer má 19, já se s vámi loučím, přichází Na kolega Marian. dovču, jakože úplně ne, no. Letos úplně ne. Sázky uzavřené neštěstí, letos budou investovat penízky trošku na něco jiného. Do plastiky, blbě. 14:17, to série Orphlines. Já vám děkuji a přichází kolega Orbis. No, přichází. 13, teď. Děkuji. No a je to tady, tak se na to pojďme podívat. Co tady máme za záružáky?
se na to nadělení podívejme. Konec sázek. Dobré ráno. Jdete někam na dovolenou? Jo. Do Karibiku. Do Karibiku. Na zimu. To nezachráníš. To nezachráníš. 7 červená, lichá, nízká, velká série, první ruce, první sloupec. 18, 29, 28, 12. Gratuluji, výplatě sázky otevřeny. Dovolenou. A vy jedete někam na dovolenou, pane Torres? Konec sázek. Však jsem mandílek. No, tak se na ty resty podíváme. Takže je jedna nevhodná věta, druhá nevhodná věta, třetí nevhodná věta. No, to jsou 3 strajky. Bude červená. Jednička červená, lichá, nízká, série Orphelins, první sloupec. Gratuluji, výplatám sázky máme otevřeny. Konec sázek. je takhle, že to je upravené a vy jste byl donucen to psát. Jako myslí, že kolegyně Vivien vás to donutila psát? Fakt? To je AI. Jo tak, dvojka černá studa nízká, velká série první, druhý sloupec, 4, 21, 25, 17. Gratuluji, výplatám sázky otevřeny. Jsem oběť, OK. Aha, tak to je potom jiná, pane doktore. To nás to velmi mrzí. Ukažte, kde se vypíná ten chat. Tak, máme tady 34 červenou sudou, vysokou sérii Orphelins, třetí ruce, první sloupec, 25, 17, 6 a 27. No tak ven s tím, gratuluji, vyplatám sázky otevřeny. Kam se jede na tu dovolenou? Jo tak. Tak to chápu. No ano, to... Jo, já jsem čekal něco jako, že mi Mrož přeběhl po klávesnici a samo to tam všechno naklikal. Rozumím. Jo. Ale důležité je, že to je na koho svést. A máme tady 0 z velké série. Vzácnou. 3, 26, 32, 15. Tak co, máme vsazeno na 0? Nemáme. Sázky otevřeny. No kam jedete na tu dovču? Konec sázek. Je to 21 červená, lichá, vysoká. Velká série, druhý tuce, třetí sloupec. 19, 4, 2, 25. Gratuluji, vyplatám sázky otevřeny. Lucifer Morningstar. Konec sázek. I hezky. Tak přesně na tyhle místa se chystám letos taky. Do Barcelony, Amstru a ještě bych chtěl přidat Řím. 4 černá studa nízká, velká série, první sloupec, 15, 19, 21, 2. Takovou nějakou víkendovku. Gratuluji, výplatám sázky otevřeny. Jo, do Karibiku. Nebo Karibiku, jakoby, no... Viděl bych toho na Kostariku. Konec sázek. Co si o tom myslíte? Ono je to blízko Kolumbie, to přejedete jenom Panamu a jste prostě v Kolumbii. To je úplná pohodička. 15 černá, lichá, nízká, další velká série. Druhý ruce, třetí sloupec, 0, 30, 19, 4. Jo, na zimu, tak tam je 30 na zimu, tam je 30 stupňů, tam je pěkně. Také jakoby Vánoce v létě. 4 výherní čísla po sobě z velké série, gratuluji, výplatám sázky otevřeny. Víte, co tady po Evropě bych to viděl na nějaké ty last minutky jako Barcelona, Amster a Řím. Prostě jenom na otočku na víkend a se podívat, protože mě nikdy dlouhý dovolený jakoby válení se nebavili.
Kolumbie nevím, no osobně mě to moc neláká, není tam zas... Ne, jakoby ne, ale tak je to takové zajímavé, já mám rád jakoby tou střední Amerika, je to strašně fajn. Mají tam výborné séra. Životodárné séra, napití výborné. 17 černá lichá nízká série Orphanage, druhý tuce, druhý sloupec, 2,25, 34, 6. Gratuluji, výplatám sázky otevřeny. Je to, že to je takový odpočinkový výlet. Konec sázek. Ale ta jakoby Kostarika je fajn. Kostarika je jakoby takový top rekreační to. Top rekreační oblast Střední Ameriky, no. Máme tu opět nulu z velké série, podívejme se na něj, jak tam skáče. Víkend v Amsterdamu jsou nejlepší. Já jsem slyšel, že ta Barcelona je na ten nightlife jakoby teďka jakoby na tom líp, decentně, ale jestli jste tam byl, tak můžete říct. Už jsem byl jednou, zážitky skvěle. Tam bych se rád podíval. Kam přesně teďka? Víte co, já furt můj oblíbený film Piráti z Karibiku, takže já do Karibiku musím prostě. Navíc od nás z rodin tam byli všichni, takže já tam musím už taky, to je povinnost. Je to 29 černá lichá, vysoká, velká série. Třetí tuce, druhý sloupec, 22, 7, 28, Kostarika. Yes. Moc pěkný to tam je. Co jsem viděl fotky. Konec sázek. Ale jako prej ani Kuba není špatná, nebo Dominikánská republika, tam se prej jezdí hodně. Z také méně náročné oblasti. Dáme tady častá čísla za posledních 500 spinů, 6, 13, 31, 3 a 25, vzácná 2, 9, 19, 20 a 1. 14 červená suda, nízká, malá série Orphanage, druhý tuce, druhý sloupec. Gratuluji, výplatám sázky otevřeny. Víte, kam bych se chtěl ještě podívat? Já třeba jakoby moc jsem turistiku jako horskou nedělal nikdy, ale chtěl bych se podívat na Islám. To je prý jako fajn zážitek, konec sázek. No a jako takový velký trip další, jako by další rok třeba bych chtěl se podívat do Asie. Miluju totiž kuchyni, já miluji jídlo. Jak kamkoliv přijedu, tak si musím dát jakoby nějaké, tak jako hlavně kvůli jídlu. To je nejlepší zážitek. A teda samozřejmě party. 5 červená lichá nízká, malá série, první tuce, druhý sloupec. Gratuluji, výplatám sázky otevřeny. Parky? Ano. Jo, miluju. Jo a co se týče vlastně Španělska, Barcelony, tak gazpacho, nachosky a tady ty jejich prostě tradiční jídla, nevím, jestli nachos tam jsou. Jo. A tak bych tam chtěl ochutnat jako všechno tohle, to samé v Římě bych si rád dal, tam už jsem byl v Pize, ale dal bych si tam rád pěkně pizzu, dal bych si tam rád těstoviny, mořský plody. 21 červená licha, vysoká velká série, druhý tuce, třetí sloupec a po případě se podíval na nějaký ty pomádky. 19, 4, 2, 25. Konec sázek. Yes, tak jako jedna z takových fotbalových velmocí, že jo, takže 6 černá suda, nízká, častá, série Orphanage, první tuce, třetí sloupec, 17, 34, 27, 13. Já bych měl oprášit španělštinu, jakoby už si toho moc nepamatuju, na to, že jsem udělal 6 let. Tak, bych to měl trochu osvěžit. Gratuluji, výplatám sázky otevřeny. Konec sázek. Yes. No a do Asie, tam jsem zvědavý, jakoby na to bych byl zvědavý hrozně. Na to, jak kdyby, na tu kuchyni a tak. A tam mají jako dobrý cenový poměr, na rozdíl od toho, když jdete jako do té Ameriky, tak do té Asie, kromě letenek, jako je tam dobré, cenově je tam docela dobře. 19 červená, lichá, vysoká, velká série, druhý tuce, první sloupec, 30, 15, 4, 21. Gratuluji, výplatě, sázky otevřeny. Konec sázek.
...24 černá suda, vysoká malá série, druhý tuce, třetí sloupec. No. A v neposlední řadě si musím očkrknout Tomorrowland. Tam hořelo, myslím, loni. No, gratuluji k výplatám Sasky, nám budou končit hráči. Konec sázek. A jinak, kdybych měl říct ještě třeba Česko, tak strašně super, výlet je na Pálavu. 10 černá suda, nízká malá série, první sloupec, 8, 23, 5, 24. Gratuluji výplatám Sázky otevřeny. Vítám nové příchozího, zdravím vás, přeji hodně štěstí. Konec sázek. Tak, mám taky poznatek, že v Barceloně, i když lidi umí dobře anglicky, tak nechtějí bavit vůbec. Znám více zemí, ale Barcelona mi přišla strašně v tomto. To se říká spíš o Francii, no. Ale oni zase, hele, Španělé strašně mají rádi, jako, když ukážete, že umíte něco, jakoby, aspoň částečně španělsky, tak oni to strašně ocení. A i v Itálii to ocení, prej. 23 červená je. Lichá, vysoká malá série, druhý tuce, druhý sloupec. Gratuluji výplatám, Sázky otevřeny. Tam návštěva jistých sklípků, ochutnávka, procházka, však to znáte. Jo, ale jako reálně já jsem potkal Španělky jsem třeba potkal jako v Praze, nějaký asi házenkářský nebo volejbalistický oddíl. Jsme potkali kdysi s kámošem v Praze a jako když jsem promluvil jakoby španělsky, tak oni to strašně fakt ocení. Takže gratuluji k výplatám, Sázky otevřeny. Ale nevím, nebyl jsem ještě jako ve Španělsku, abych zkusil, ale děkuju za poznatek. Takže osvěžíme trochu španělštinu. Ale ve Francii mi to nepřišlo tolik, jak v Německu. V Německu němčinu neumíme. 21 červená, lichá, vysoká, velká série. Třeba ještě jste nebo? Já jsem ve Španělsku přežila s jedním slovíčkem. Gracias? No, co dáš? OK, to stačí. Una cerveza, por favor. To se mělo důležit. No samozřejmě, španělsky to je na tom nejlepší. Takže 13 černá, lichá, nízká malá série, druhý tuce, první sloupec, 6, 27, 36 a 11. Gratuluji k výplatě, Sázky otevřeny. No samozřejmě španělsky je na to. Španělky. OK. No. A Latinská Amerika je na tom naprosto stejně, pane. Proto klidně Kolumbie, Brazílie, Panama, kamkoliv. 26 černá suda, vysoká, velká série, třetí tuce, druhý sloupec, 35 třilán, 32. Gratuluji výplatě, Sázky otevřeny. Konec sázek. Ale já jsem chtěl třeba jakoby i zkusit, než to plánovat, fakt dojít jenom s tím batohem na to letiště a vybrat si nějaký random let, protože i přes ty jakoby levné aplikace nebo levné letenky furt si tam berou provizi velkou, třeba 100%, jo, a 24 černá suda, vysoká malá série, druhý tuce, třetí sloupec, 10, 5, 16, 33, gratuluji k výplatě, Sázky otevřeny, ale když to uděláte tak na random, tak známý takhle za 10 procestoval 15 zemí s batohem.
Takže jako to by třeba mohlo být ještě zajímavější, že vlastně nevíte, kde skončíte, prostě jenom dojedete na to letiště a jdeme. Let's go. Tak. 22 červená lichá, vysoká, malá série, druhý tuce, druhý sloupec, 38,10 a 5. Gratuluji, výplatě, sázky otevřeny. V obou zemích jste nějakou dobu pracoval. Jste pracoval ve Francii? A co tam? Že vy jste se díval na Ratatouille moc. Zajímavý. 36 červená suda, vysoká, malá série, třetí sloupec, 27, 13, 11, 30. Gratuluji, výplatě, sázky otevřeny. Jako on vám pošle přímo letenku i s úbytkem a tak? Nice. A vy to jenom zacvaknete? Nebo on jako posílá na, jakoby... No, nebo jako ty typy, jak říká kolega. Tak nevím, můžeš mi najít takového střelce, který to prostě jakoby vyloženě už za toho, já jsem to tak měl vlastně s Ibizou. Borci mi oznámili prostě ve čtvrtek, že v pátek letíme. Co se stává? 19 červená lichá vysoká, druhý tuze první sloupec, velká série, 32, 15, 4, 21. Gratuluji, výplatě, sázky otevřeny. No, co jste tam dělal ve Francii, to mě zajímá, strašně mě to zajímá. Zpracoval jste v kraji šampáň? Ne, bez tak, že jo? To já poznám. Vy budete na to ten odborník. Ale třeba mně přijde, že třeba originál, jakoby některé ty francouzské nápoje jsou slané. Že se to nedá pít. 16 červená suda, nízká, malá série. Druhý tucet, první sloupec, 5, 24, 31. Máme tady sérii červených čísel, já vám gratuluji k výplatám a sázky máte otevřeny.